policii! Vyzývám policii! Policisty! Aby tady nemlátili lidi, kteří jsou v právu a jsou chráněni ústavou České republiky! Říká to, co má... Děláme to pro vás! Zákon o policii není nadřazen zákonu, který je ústava této země! Vy se musíte podrobit ústavním pořádku! Zákon o policii je podřízen ústavě! Víte, jak to dopadlo v 89. Zdenku, je tady návrh od policie, že to petiční právo máme na to místo, že se máme přesunout sem, ale to auta odjede potom nějakou dobu a my budeme tady mít petiční právo. To je petiční stánek, je to za čelním sklem viditelně umístěno, je tam petiční návrh. Natočte si to, že za čelním sklem tohoto petičního stánku je petice. Tohle auto má to petiční právo, to je stánek a jedině, že bychom to přešoupili sem a tím by bylo dodrženo. Takže se musíme dodržet, promluvit, padla výzva. Jedna petiční akt! 22 let srandu, ti, co tady kradou a rozkrádají naší zemi. No, tady jde právě o to auto, já vím, že vám vadí. Možná, že když teďka položíte helmu, že přijdete o svý zaměstnání. Přijdete o svoji pozici, ale nepřijdete o svoji čest, kterou nám jenom. Jeden den se to zlomí. Jeden den se to zlomí. My nevíme, který. Ale jeden den se budete zpovídat sami sobě a vašim dětem, že jste tady zmasakrovali lidi, který byli ve svým právu ústavním. My neporušujeme ústavu České republiky. A policie je podřízená ústavě České republiky. Jednejte v souladu s ústavou a já vám děkuju. Finanční a ekonomickou mafii, která tady vašim dětem zaprodá celou zem. Proč myslíte, že nás zadlužují, aby jsme měli lepší dálnice? Ne, protože to makají pro ty Rockefellery, Rothschildy a další. Aby to tady rozkradli, protože oni mají imunitu na to, aby mohli krást. Proto to tady dělají, proto zadlužují zem. Ne, aby my jsme se měli, aby jsme měli práci. Všechny ty firmy si najímají lidi a okrádají firmy, malí živnostníky a obyčejní malí lidi, kteří přicházejí o všechno. A tomu vydáváte potom sílu, když se do nás pustíte. Umírají tady lidi hlady, umírají tady lidi zimou. Mám pravdu. Ne proto, že by nechtěli pracovat, ale protože jim tu práci nikdo nedá. Vy sami se bojíte o práci a jste nucený, abyste tady zakročili, protože byste o tu práci mohli přijít. Kapi, máte doma rodiny, co budete těm rodinám říkat, že jste bránili Nečase, že jste bránili Merkelovou, která tady lobuje pro finanční systém a pro banky, to, že jste je bránili, to budete říkat doma dětem, my jsme ty hajzlíky zmlátili. Přemýšlejte o tom, co tady po vás chtějí Nečasové, Sobotkové, Grosové. Nic se nevyšetřilo a víte, že to tady rozkrádají. Dělají z vás hlupáky, že neumíte ani odebrat krev těm, co tady slouží, těmhle těm, protože tím přihrávají kšefty, aby oni mohli krást a když se na to přijde až policajtů, udělají blbečky. Já mám doma taky dítě, proto jsem tady, protože mám doma taky rodinu, protože mám svýho tátu, protože mám dědu a tak dále, proto jsem tady, nejsem tady proto, abych se s váma pral. Malýho kluka v poletí přines vysvědčení, docela jsem ho za něj pochválil, ale hlavně jsem mu řekl, hlavně se uč jazyky, ať můžeš vypadnout z téhle země. To chcete, aby tohle jsme svým dětem říkali, aby jsme vyháněli ze země, která nám historicky náleží. To chcete dopustit, tak pojďte s náma, chraňte ústavu a ne Strakovu akademii. Nehledě na to, že i ten barák je náš. Ne Nečase, ne Sobotky, ne Klause, ale nás lidí. Zamyslete se a zastyďte se, koho chráníte. Pánové, můžeme tady být, ale to auto do 3/4 na 4 má odjezd někam jinam a můžeme pokračovat. To je poslední nabídka. To auto je petičním stánkem. To auto jménem zákona, abyste slezli z tohoto vozidla. Jménem jakého zákona? Pokud to neuděláte, tady lekce 120, lekce 110, žebřík, osoby dolů. Jakého zákona? Jménem jakého zákona? Jaký zákon? Jste vizí policisty, já mám na to právo.
Ústava je nadřazená. Ale mě to nezajímá. Ústava je nadřazená. Ústava je nadřazená. Cože, vás to nezajímá? Mě to zajímá, to ale zajímá o tom ústava. Rozhodne, vás o tom rozhodne někdo jiný. Mě zajímá ústava. Já znám přesně, co je listina lidských práv, ústava a zákony, které s ní vychází. Ale já mám právo je vyzvat, já jsem svého práva užil, oni mě neuposlechli. Porušujete ústavu. A toto ještě je zásah proti Mářské úmluvě. Pánové, půjdete dolů. Teď vidíte, jak se půjde, že lidskost, důstojnost a svoboda tady pláče. Kde máte čest? Kde máte čest? Co pak jste opravdu jen zaprodanci tohoto systému? Tak mě zabijte, budete mě muset zabít. Vidíte se na ten poměr, jo? Budete mě muset zabít. Tak zabijte, že tady chceme ukázat paní Merkelovi, že tady něco není v pořádku. Že politici v této zemi rozkládají evropské dotace, přihrávají je svým kamarádům. Tak se podívejte do svýho nitra, chlapi. Co jste za lidi, když jdete proti vlastním, jako v 89. My chceme skutečnou demokracii. Zákon o policii je zákon o policii. Tak, ta česká policie tam porušuje ústavu. Násilí, ne! Co to je? Jaký násilí? Au! Ale já teď nebo! Nechte mě, bude jsem se posral, pánové. Jo! Je vám dobře? Vyjdu. 278, 567, 304, 695. 268, 45, 268, 85. Měli elektrický obušky a použili je proti Zdenkovi a Milošovi. Jsme policejní stát. A chráním, my máme, vy jste chráněni ústavou. A ústava je nadřazená úplně každému zákonu. Jestli vás to neučili, nemáte u policie co dělat. Česká policie právě dokázala, že je to mafie.